Ahoj lidi, v dnešním díle se budeme bavit o neurozách, o tom, co způsobují a jak nám brání v tom, aby jsme v životě dosáhli toho, co chceme. A možná vy jste neurotičtí, možná lidé ve vašem okolí jsou neurotičtí a brání vám v tom, abyste pracovali na sobě, abyste zvládli nějaké překážky, abyste potom uvězněni v nějaké bublině, ve které máte depresi. Výmluví, jste v pozici obětí. Dneska si projdeme všechny ty příznaky, nebo většinu z těch příznaků nejčastějších, které způsobuje neuroza, a možná se tam najdete, možná si něco uvědomíte, a to bude prvním krokem k tomu, abyste mohli něco na sobě zlepšit. Sledujte dál, zeptej se Filipa. A mám pro vás desítky příznaků neurózy. Pojďme si je projít. Cítíte úzkost, často bezmoc. Cítíte se jako oběť, že na něco nedosáhnete, možná právě jste neurotičtí. Obsesivní myšlenky, nutkavé myšlenky. Někdo vás pomluvil, pořád na to musíte myslet, nemůžete se toho pocitu zbavit. Každou chvíli vám vyskočí myšlenka, no to je šmejt, anebo vám někdo dluží peníze a pořád na to myslíte v jednom kuse. Nemůžete se zbavit. Myšlenky. Kompulzivní chování. Um, neustále ověřujete, že něco, a to bývá obsedantně-kompulzivní porucha, kompulzivně-obsedantní, nebo tak nějak, že neustále kontrolujete, třeba jestli jste zamčeli auto. A to mně se teda stává. <laughs> to je jedna z věcí, které, jako na tu poruchu doufám nemám, ale já zamču auto, odejdu tři metry, tři kroky a řeknu si, zamčel jsem to. Um, mozek odfiltrovává některé věci, tohle je jako berte, že normální, ale v podstatě. Když neustále se zabýváte, opakujete, furt kontrolujete něco, tak vy vlastně nepokračujete ve svém vlastním rozvoji nebo v progresu a zase vás to zastavuje. Chronické fyzické problémy, nespavost, to je neuroza. Deprese, sebevražedné myšlenky, to už je trošku extrém, ale je to prostě důsledek právě neurotického chování. Zlost, nepříčetnost, Pořád si stěžujete na něco, politika je špatně, daně jsou špatně, EET je špatně, GDPR je špatně, pořád tam máte nějakou zlost na něco, možná jste v kolektivu lidí, kteří si pořád stěžují na něco, a, nebo třeba fandíte nějakému sportovnímu týmu, tam možná ta zlost nebude až taková jako neobvyklá, ale teďka myslím spíš takovou tu, že Třeba nesnášíte nějakou rasu nebo nějaké vyznání náboženské a tak dále. Takže tohle může být taky dost neurotické chování. A sociální chování, přílišný stud. Takže bojíte se kdyby vás někdo viděl. Jo, nahatý člověk, tohle, nechcete se dívat na nikoho, kdo je nahatý, nebo nechcete, aby hlavně vás někdo viděl nahýho. Jo? Takže ten člověk který má neuro, ne, neurotický jako problém, tak třeba nepůjde do sauny, nikdy by tam nešel. Nebo možná, když půjde, tak bude zahlený úplně jako do toho prostě Předchozí špatné zkušenosti se vztahy vám můžou způsobovat později neurózy. Neschopnost pracovat. Neschopnost pracovat, vymyslet něco kreativního, pořád máte nějaký stres. To je neuróza. Problémy s penězi. Když máte problém s penězí, pořád musíte řešit peníze, z toho máte neurotické myšlenky, máte problémy a deprese. Plítvání penězí to je zase další věc. Rozhazujete a potom jste třeba smutní z toho, že nemáte peníze, nedokážete si udělat systém v tom, jak utrácíte tak to je taky neurotické chování. No a ti, co podnikají, tak já myslím, že možná podnikání je taková škola toho, jak zbytečně nerozhazovat. Tam možná může být ten druhý problém, ale to je taky neuróza. V podstatě, že se snažíte co nejvíc schraňovat ty peníze. Jo? Přílišný dozor nad peněz je další vlastně bod. V závislosti všech druhů. Perfekcionismus. To je velká neuróza. Jo? Prostě budete, zbytečně vás to zastaví zase, nebudete pokračovat v důležité životní misi. Budete chtít mít jednu věc strašně perfektní, Posunete se třeba za tři měsíce dál a budete zase dělat to stejný. Zase budete chtít být strašně perfektní. Nebo lidi na začátku projektu, třeba když dělám konzultace, hodně dávají důraz na logo, na název. A já to třeba moc nechápu, protože, podívejte se, jaký tady mám logo, zeptej se Filipa. To je jenom hashtag a napsaný žádný kliky, háky. A to právě není důležité, jak vypadá logo. Důležité je, co tomu dáte, jakou, jaký život tomu projektu vdechnete tím, že ho budete dělat. Workoholismus. Vorkoholismus bývá někdy často špatně chápán. Tam jde o to, že záleží v jaké životní situaci a jaký závazky ten člověk má. Pokud má někdo už rodinu a neustále pracuje a vlastně se nevěnuje už vůbec té rodině, tak jako to je, workoholismus. V momentě, kdy já nevím, dostudujete školu nebo jste na vysoké a tvoříte si svůj vlastní startup, svůj projekt a trávíte tím maximum svého času, protože je to pro vás i zábava, protože jste si to sami vybrali, tak tam bych asi workoholismus do toho nezapočítával, protože vás to těší. Workoholismus je, když vás to netěší, že musíte pracovat, ale vy musíte pracovat tak z toho pak máte stres, máte z toho úzkost, šéf je na vás zasednutý, vy pořád musíte pracovat, je to workoholismus. Takhle já si to vysvětluji. Možná i ta varianta, že vás to i baví, ale pořád pracuje, možná to je taky jako workoholismus. Ale z toho pohledu, že vás to jako neníčí vnitřně, že vás to vlastně baví dělat, tak z toho si myslím, že to není tak nebezpečný. Stres. Stres. Lhaní. Když musíte lhát nebo obelhávat někoho, musíte něk někoho manipulovat, to je výsledek neurotického člověka. To je, to je přímo neurotismus podle knihy. Neklid. Jste pořád neklidní, pořád byste něco potřebovali někoho kontrolovat. Například, kde jsi? Co děláš teď? No to je neurotický člověk. Jo, když vás bude někdo kontrolovat ve vztahu často, nebo rodiče, děti, no to je neuroza. Přejídání. To je výsledkem neuro neurotického chování. Fóbie všech druhů a paranoja. Máte pocit, že vás někdo pořád sleduje na Facebooku, že vám Mark Zuckerberg prodal vaše data reklamním společnostem. No, možná jste neurotičtí jenom. Znětlivost. Necháte se snadno vyprovokovat. Úplně snadno se necháte vyprovokovat. Někdo o vás něco řekne a vy se úplně rozlítíte. Já si pamatuju jednu situaci, kamarád stopoval auto a mu neza nezastavil tak mu ukázal jako fakáč a ten Borec dupnul na, na brzdu a dal tam zpátečku, jako to auto teda svištělo k nám, my jsme zdrhali, že, je samozřejmě. Ale to je prostě neurotický člověk, nedokáže nad tím mávnout rukou. Stačí se e, i hned, stačí mu málo k tomu, aby se nechal vyprovokovat. Přecitlivělost a defenzivní chování. Když vás někdo urazí, tak máte dvě možnosti, to si řekneme potom ještě v jiném díle, zeptej se Filipa, to mám pro vás připravený úplně krásně, co se vlastně vám vybaví. Jsou dvě varianty, když vás někdo urazí. Buď to um, máte nutkání se obránit, uh, defenzivní jednání, anebo uh, nebo vlastně to uznáte, že to může být trochu pravda a začnete o sobě pochybovat a je to pro vás jako takový zničující pocit. Jo, třeba řekne, vypadá, že kdy byl. A, a, mám možnost buď to říct, jo, a prosím tě, můžeš mi ukázat, kdo nevypadá, kde byl, abych se mohl inspirovat. Třeba můžu mu na to takhle odpovědět a jsem v pohodě. Setřál se jsem ten, um, ten hate, ale můžu taky reagovat tak, že řeknu, že na to nebudu reagovat. Třeba řeknu si, že hm, je to jedno, odignoruju to, ale <laughs> vnitřně mě to může zžírat. Že řeknu, hm, znáte to, ten byl pocit. To je neurotický, to se můžete naučit, odnaučit tohle dělat. urážlivé chování. Někdo vás urazí, i hned jste uražení. Jo? Někdo řekne jenom nějakou vtipnou poznámku, i hned se urážíte. Často se urážíte. To je neurotický člověk. Neustála kritika ostatních. Um, máte děti, neustále musíte kritizovat za něco. Máte snoubenku, manželku, přítelkyni. Pořád něco vám na, na ní vadí. Pořád um, nějak kritizujete. To je neurotický člověk. Jo, a tam ty příznaky můžou být třeba v jeho zaměstnání. V tom, co se jmenoval teďka předtím. Další neurotické chování. Obvinování ostatních. Máte pocit, že za všechno může někdo jiný? Hledáte chybu vždycky. No to ti politici zase se neumí domluvit. Zase nám tady něco přibylo administrativního. Zase je něco špatně někde jinde. Možná já si pořád říkám, že možná ten podnikatel je o něco napřed tady v tom, ale samozřejmě i já někdy spadnu do takového neurotického chování, že si řeknu, ty jo, nechce se mi to dělat třeba, nebo nechci jít uh, uh, do MHDčka tam stát, když to bude přeplněný a říkám si, proč, to, proč tam nepřidělají další vůz, aby jsme tady mohli stát normálně a dýchat, když jsem si tu rezidentku zaplatil. Jo, vždycky je problém někde jinde, a vy, když se s tím jako nesmíříte, nebo když se neumíte přizpůsobit, tak budete vždycky tu chybu svádět na někoho jiného. Jako například, nedostal jsem se na lepší školu a to musí být chyba v tom systému. Nebo nedaří se mi v podnikání, no jo, to oni si tam někde koupili databázi a mají na to ty klienty, to je pro ty vyvolené. Zase je někde jiný problém, ale vy budete mnohem klidněji spát, když budete za všechny problémy, které jako kolem vás můžou točit, tak za ně převezmete odpovědnost. OK, nedaří se mi? Jo, tak to bude nejspíš chyba ve mně. Um, OK, je přeplněná tramvaj? No tak možná jsem mohl jít třeba pěšky nebo vzít kolo. Um, vždycky ta varianta je na vás. A vy máte naprostou kontrolu nad svým životem. Takže na co si chcete stěžovat? Máme tady snad komunismus? Už ne. Tak už nemůžete. Narcismus? je velký, velký problém. To je, to je neurotický člověk, pořád se potřebuje líbit sám sobě. No to je ale velký problém, protože my sami k sobě jsme nejvíc kritičtí. Ostatní nám to ani neřeknou. Jo, kdyby něco bylo špatně, tak nám to ani nebudou říkat. Jo. Ostatní radši to nechcou konflikty nebo tohle hátky, tak radši neřeknou. máš tam ty vlasy nějak blbě, prostě to zprav. Jo, ten nejupřímnější kamarád vám to řekne. Ale někdo, koho poznáte nově, tak vám to hnedka nevpálí do obličeje. Jo. Ale vy sami k sobě můžete být velice silně kritičtí a může vám to způsobovat velké problémy. Vynucování pozornosti a závislost ve vztahu. No, možná si vzpomenu nějaké své předchozí vztahy, ale co když vám třeba vaše přítelkyně pořád píše? Ahoj, co děláš, jak se změnil smajlík? Za tři hodiny. Čau, čau, tak jak vám to šlo? Smajlíky tři. Jo? A ona je nervózní, že si s ní dlouho nepíšete, jo? Já třeba rád volám, já třeba moc nechci psát, to jako trvá to dlouho, ale uh, někdo se třeba do toho chytne, do tady té spirály a jako mám jí, a já ji mám rád, tak jako já to napíšu. No jo, jenomže ten člověk může být neurotický, pak už jenom přiživujete tu situaci a v podstatě vy se necháte zatáhnout do toho, že nepřemýšlíte o vlastním rozvoji, o, o tom, co můžete vytvářet a vy pořád jenom udržujete nějakou uh, komunikaci s někým, kdo pořád vás obsedantně musí kontrolovat, takže to taky není úplně v pohodě. Pozor na to, jo, to vynucování pozornosti ve vztahu, jakože přece se minujeme, a proč mě to nenapíše, proč jsi, proč jsi mi neodepsal? Proč mi neodepsal, výborná neurotická věta. Um, ten člověk vůbec vás nevidí během toho dne, neví, co, všechno musíte řešit, uh, s kým se bavíte, a tak dále, přece já uprostřed konzultace s klientem neřeknu pozor, musím odepsat, ale ta, ta osoba, která vám píše, proč nemohl odepsat, však jak neměl pět minut, jo, pro ně je to jednoduché to odsoudit. Protože pět minut, během čtyř hodin z neměl pět minut, ale opravdu neměl třeba, jo. Je to neurotický člověk, bacha na to, pozor. Tenhle člověk vás velice uh, rychle může zpomalit, nebo uh, spíš zastavit na, míst na místě a vy nebudete schopni v životě ničeho pořádného dokázat. Nerozvinete svůj potenciál. On vás vždycky stáhne jako do té komunikace absolutně bezpředmětné. Potřeba opětování, lásky, komplimentů jsem taky zmínil. Vyžadování, aby mě lidé měli rádi. Ten neurotický člověk podle knihy. Žárlivost a závist. Závidíte, že někdo něco má nebo žárlíte pořád na přítelkyni nebo takhle. No, tak jste neurotičtí. Měli byste s tím něco dělat. Je to nemoc. Můžete se toho zbavit, můžete se toho odnaučit. Je to neklid, který vás nutí k tomu, abyste tak jednali. Vina a stud. Když něco uděláte, tak cítíte hned vinu, trápíte se tím a nemůžete jít dál. Hodně dlouho to ve vás zůstává. A stud, to už jsem taky zmiňoval. Tajnost kaření. Myslíte si, že máte tak geniální nápady? Je to takový know-how, strašně nesmí o tom nikdo vědět. On by, ten člověk, kdo by se to dozvěděl, hned by to speněžil, je to tajné, máte speciální know-how, které nechcete nikomu říct. No tak jste neurotičtí, protože díky tomu kaření si nedokážete světu dostatečně otevřít tak, aby se i ten svět otevřel k vám. Na začátku těchto videí zeptej se Filipa, mi lidé říkali, proč natáčíš ty videa zdarma? A to bylo první půl rok měho natáčení tady, a lidi říkají, proč to natáčíš zdarma ty videa, proč nemáš nějaký kurz placený, proč to děláš zdarma, taky know-how. Konkurence to bude kopírovat. A já říkám, jako cashby, cashby. Cashby se i konkurence poučila. Manipulace blízkých lidí. Máte potřebu manipulovat svým šéfem, třeba v práci, říkat, no jo, ale šéfe, a to, no, a to bylo dobré, jak se tam na tom golfu. No, a tady bychom mohli, jako tohle, a, a teďka, mi potřebujete tam koupit ten nový stroj, vytěno a to. Pořád potřebujete manipulovat někým, děláte takové ty intriky. Cest, máte neurozu těžkou. Vytváření nepřátel. Někdo vám něco řekne a vy i hned ho dáte do kategorie nepřítel. Zabanujete, vymažete, nebavíte se s ním, nedokážete přijmout kritiku ani zpětnou vazbu. Ihned je to člověk proti vám. Mně se několikrát stalo, že když někdo kritizoval, já jsem mu to vysvětlil, tak se z něho stal můj nejvěrnější fanoušek. A ten člověk mi normálně na rovinu říkal, já jsem to nečekal, že by po takové spršce, která ode mě přišla, to teda nebylo úplně jako jemně napsaný, že bys na to reagoval prostě racionálně a normálně jsi na to odpověděl. Že jsi to jako přešel. A byl jsem překvapený a úplně si s něj tím získal. Jo? A to Protože na tom počítači ten člověk tam není face to face, on vás nevidí. Obvykle člověk, který vás kritizuje, vás tou první kritikou bude kritizovat velmi tvrdě. Protože on vůbec neví, jestli to budete číst, jestli na to kašlete. On chce, aby, tam bylo, aby to zařvalo do toho světa, aby na to dostal tu reakci. To, to může být třeba příznak. No, někdy to dělají jako běžně, že? takže to už je zase úplně jiná kategorie. To mají těžkou neurózu zase jako tak. Jo. Stuhlé tělo. Bolí vás záda? No, možná vám to způsobuje neuroza. Některá z tady těhle. Stuhlý krk, jo, že pořád jste ve stresu a to vám právě tuší uh, znehybní. Sexuální dysfunkce. Máte problém sexu. To vám může způsobovat neuroza. Některá z toho z dlouhého listu. Vyberte si. Sexuální potlačování, stud z nahoty, stud z ostatních, třeba, že vám vadí orientace někoho jiného. A přitom se to vás vůbec netýká. Vůbec se vás to netýká. A ten člověk s váma jako vám návrhy dělat nebude určitě. Problém uznat orientaci někoho jiného, nebo uznat, jako že žít s tím, jo, že někdo o, o, homosexuál, jo, nebo lesba. Jo. Že s tím nedokážete, jako, no to to není možný, to, jak to může, no to absolutně ne, no, nikdy, nikdy. Jo, prostě. Ale přitom se vás to vůbec netýká. A to se týká jenom toho člověka. Pokud jste se to o, tom, o něm nějak dozvěděli, tak je to úplně jedno, protože se tím realita nemění. Pokud on byl gay, tak pokud jste se dozvěděli, že je gay, tak byl gay i předtím. Jako nic se tím nezměnilo. jako realita se nezměnila. Pořád je to stejný. Jenom to víte. A to, že to víte, to, to nic není. To je jenom, že to víte, no tak se s tím buď to umíte jako, že to je normální, nebo prostě máte ten problém, potřebujete to nějak konfrontovat, že to není možné a, toto a máte hned několik teorií, proč by to nemělo být. Snažíte se změnit ten svůj prostor kolem sebe podle svého nějakého zvláštního pohledu a nedáváte příležitost k něčemu jinému. To je, ta hlavní, to je ta hlavní problematika i rasy třeba. Jo? Mstivost, když máte potřebu se někomu mstít, někdo o vás něco řekne a vy potřebujete mu uštědřit ještě větší jako ránu, jo? nebo prostě nějak, mm, nějak se mu mstít, nebo jsou takový ty reakční videa, youtubeři často na sebe furt vyměňují si ty reakce, jenomže oni díky tomu nevytvoří nikdy nic zajímavého pro lidi, jako pro nás, jako něco zajímavého, co by tomuhle světu něco přineslo. Na to je strašně zbytečná věc dělat reakční videa. Jo, a samozřejmě, ano, potom můžete uh, porovnat statistiky, že třeba mají tu sledovanost o něco vyšší, ale otázka, co, to, co, to, co tím vlastně sledují. Pokud vás napadne nějaký neurotik, kterého máte ve svém okolí, a tak napište do komentářů, co on dělá. No, když, to, když to jste vy, tak napište, kamarád dělá tady tu věc. <laughs> a mě zajímá, co ještě dalšího objevíme. Samozřejmě mě zajímá, co vás tady z toho, co jsem říkal, nejvíc zaujalo. A jestli jste si z toho odnesli něco, třeba co byste mohli změnit, buď to na sobě, anebo na tom kamarádovi, který se tak chová, že byste mu to třeba doporučili. Spousta z těchto věcí máme všichni. A nějakým způsobem s tím celý život bojujeme. Takže nikdo není dokonalý, to samozřejmě platí, jo, a i já mám některý tady z těchto neuroz a musím s tím nějak bojovat. Tím způsobem, že si řeknu, že si vzpomenu, aha, tím, že si uvědomím, že to by bylo neurotické chování, kdybych takhle jednal a nebudu prokrastinovat tímto způsobem, tak mám větší šanci, že víc toho v životě dokážu, protože se nezaseknu na nějaké z těchto um, jako neurozách. Pokud se vám toto video líbilo, budu rád, že když zanecháte like, samozřejmě dejte ten komentář, jo, ať se tady trošku vzděláme i mezi sebou. A já se budu těšit další pátek. Mějte se. Ahoj.